Dobře, je ten čas konečně udělat pokračování k mému nejsledovanějšímu videu TOP 10 nejsilnějších postav Marvelu, nebo jak se to jmenovalo. Ono upřímně by bylo nejspíš i na čase trochu poupravit to původní video, ale na to si ještě počkáte. Každopádně dnes se budeme zabývat nejmocnějšími postavami, entitami DC. Ano, opět bude řeč převážně o konceptech kosmických entitách a tak, které se objevují v komiksech relativně zřídka. A někdo jako Superman nemá šanci být ani na desátém místě, protože je to neuvěřitelný slaboch v porovnání s těmi, o kterých se tu dnes budeme bavit. Každopádně pořadí je tentokrát dost diskutabilní, takže čísla úplně vynechám, přestože úroveň síly by měla tak nějak většinou stoupat, jak se v seznamu dostaneme dál. Jo a na konci záky dozvíte tak nějak, kdo je nejspíš nejsilnější a stejně jako minulé vynechávám všechny postavy s nějakým power upem a stejně jako minulé pravděpodobně omylem vynechám nějaké postavy, které by si v tomhle výčtu zasloužily být. Neváhejte a doplňte mě v komentářích, nečet jsem všechny DC komiksy, mám na prd paměť, takže možná, že jsem nějaký čet ale zapomněl, ale čestný skautský, že jsem se několik desítek hodin. Snažil dát dohromady co nejlepší seznam a neskopíroval první internetovou stránku. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Začněme od Mixie Spitlika, což je pětidimenzionální imp, který obvykle dělá záporáka Supermanovi. Díky tomu, že existuje ve více dimenzích než běžné DC postavy, si může dovolit udělat v podstatě cokoliv s jakýmkoliv vesmírem, protože prostě stejně jako 2D bytost by nebyla vůbec schopná sáhnout na nás, tak ani 3D bytost nedokáže nic udělat jemu. Naštěstí pro všechny dimenze DC je Mixie Spitlik spíš šprýmař než cokoliv jiné, takže v zásadě nikdy nechce doopravdy někomu ublížit a spíš si jenom užívá srandu. V několika případech dokonce našim hrdinům i pomohl. Každopádně pravý rozsah jeho schopností jsme mohli vidět například, když jich 1% půjčil Jokerovi, který mu s tím procentem dokázal ukrást i větší zbytek jeho schopností a během pár sekund kompletně transformoval celou realitu, takže Superman byl ve vězení, Justice League byla z úplně jiných lidí, jednoduše kompletně kompletně přepsaná historie a tím pádem i současnost celého vesmíru a to vše jen díky lusknutí prstů člověka, který mix je z schopnosti právě dostal a ani je neuměl pořádně ovládat. Pokračujme doktorem Manhattanem a speciálně u něj bych chtěl zdůraznit, že vlastně pořádně nevíme, čeho je schopný a tím pádem je těžký přesně určit, jak je silný. A několikrát bylo zdůrazněno, že si vlastně neuvědomil svůj vlastní potenciál a několikrát už udělal věci, které byly předtím považované za něco, co by nedokázal. Problém je, že e, pořádně ani nevíme, co vlastně udělal. Může za restart DC Multiverse jménem New 52. Je jistý, že využil Flashpointu k solidní manipulaci s vesmírem, když odstartoval celý Doomsday Clock. E, navíc jsme ho viděli jen tak vymazat člověka, který seděl na židli, která ho dělala vševědoucí a měl v podstatě statut boha díky tomu. Také jsme ho viděli cestovat mezi minulostí i budoucností, kde dělal změny, jak se mu hodilo, a taky zachránil svůj vlastní vesmír, multiverso a s nejmocnějšími pozemskými hrdiny si pohrávali, jako by byly hračky a tak dále, tak podobně. Nicméně hlavní důvod, proč jsem o něm chtěl mluvit po mixie Spitlikovi, je, že Imp jednou naznačil, že se ho bojí. Ano, je to vágní a mohl myslet někoho jiného, ale předpokládá se, že mluvil o Manhattanovi. Každopádně z hlediska schopností jasně ukázaných v komiksech je pětidimenzionální imp prozatím na vrchu. No přímě tyhle dvě postavy jsem sem dal hlavně proto, abyste v tom seznamu vůbec někoho znali a pochopili, o jakých úrovních síly se tu budeme bavit, ale jsou vlastně mnohem slabší než všichni ostatní. Takže vzůru na ten pravý zmatek. Podle původních příběhů o DC byl vesmír stvořen Bohem, kterému se říká Presence. Je to v podstatě ekvivalent Marvelovského One Above All. Ten, jak vidíte, nechal své archanděly stvořit svět a vytvořil také entitu, která plní v DC v podstatě stejnou funkci jako Living Tribunal v Marvelu. yeah <laughs> je samozřejmě spektr, který trestá, koho Bůh potřebuje potrestat a logicky tak právě od něj dostává své schopnosti. Prezenc ale také limituje, jak vlastně mocný tenhle spektr je a z toho důvodu ho můžete vidět prohrát proti doktoru Fejtovi, ale následně ho můžete vidět vyhrát proti Nabuovi, který vlastně dává Fejtovi jeho všechnu magickou sílu. Každopádně fyzické útoky nedělají téhle entitě v podstatě nic. Viděli jsme ji zvětšit na velikost vesmíru, proměnit jednoho pětidimenzionálního impa na propisku, jako by se nechumelilo, nebo třeba stompovat planety a měsíce, což vypadá fakt vtipně a tak dál. Samozřejmě, když už se bavíme o Spektr, tak můžeme rovnou pokračovat tím, že zmíníme Anděli, Archanděli, Lucifera, další, kterým prezenc dává sílu. Z hlediska hierarchie bylo vždy celkem jasný, že minimálně Lucifer, Michael a Gabriel mají víc síly než Spektr, ale Michael umřel, Gabriel přišel o své schopnosti a Lucifer dal svoji sílu Mazekín, ale pak ji získal zpátky, aniž by jí byl byla odebrána od Elaine Belloc, teda, takže jsou v podstatě e, stejně silní. Navíc Lucifer má syna e, také Hiko Morningstara, který má taky stejné schopnosti jako on, ale je slabší, protože je neumí pořádně používat, tady vidíte, jak ho tatík poměrně drsně školí, takže jednoduše existuje nějaký proměný počet archandělů, kteří jsou silnější než spektr a jejich síla pochází v zásadě ze stejného zdroje, ale není proměná. Každopádně, tihle archanděle jsou určitě silnější i než spousta jiných metafyzických bytostí DC, a tím myslím konkrétně Endless, což jsou v podstatě manifestace jakýchsi věčných konstant a mají nad nimi moc. Čili máme tu osud, smrt, sen, zoufalství, delirium, zničení a chtíč. Čili smrt může zabít v podstatě kohokoliv, koho chce, kdo může vůbec zemřít. A tyhle manifestace jsou děti dvou entit jménem Noc a Čas, které se do sebe zamilovaly a měly sedm dětí. Takže. Čas a noc jsou jakožto rodiče Endless mocnější než oni, tak to chodí obvykle, když se bavíme o těle supermocných bytostech, děti jsou slabší než rodiče. A když byl tvořen svět, tak Bůh dal Archandělům moc tvořit právě vesmír tvarováním vlastně noci a času, takže Archandělé jsou logicky mocnější než Endless, tedy není moc o čem se bavit. Další postava z tohle křesťanského panteonu je Michailova dcera Elaine Belloc. A ta se vlastně chopila moci poté, co prezenc zmizel a následně zastávala jeho funkci, ale také abdikovala, takže kdo je nyní tímhle s tím vrchním bohem se vlastně neví. Každopádně Elaine byla vždy na těchto seznamech pod původním prezencem, protože kdyby se ten náhodou rozhodl vrátit, tak by jednoduše mohl tu sílu opět vzít ok, takže to by byl božský Pantheon. Teď pamatujte si ještě Spektra, tak teď když víte, jak je silný, přišel čas zmínit Antimonitora. Spektr proti tomuhle týpkovi prohrál a tomu navíc pomáhali čarodějové, kteří mu dodávali sílu. Jenže to bylo za starých časů DC. Dnešní Antimonitor bojoval proti Darkseidovi a vypadali relativně vyrovnaně. Když už jsme u toho Darkseida, on sám si vlastně zaslouží být na tomhle seznamu, protože je pravděpodobně zhruba tak silný jako Endless, což se dá soudit podle toho, že funguje zhruba na stejný úrovni bytí jako oni, ale jeho moc dost fluktuje napříč komiksy, což je pravděpodobně z části způsobený tím, že jsme zatím neviděli toho skutečného Darkseida, většinou vidíme pouze jeho jakousi fyzickou manifestaci, Každopádně Antimonitor je poměrně velkým otazníkem, ale určitě není mocnější než Presence, ani jeho archandělé Lucifer by se dal k snídaní, jenže jeho matka Perpetula, která byla představena poměrně nedávno, je podle všeho první stvořitelkou multiverza a vytvořila celou jeho kosmologii. Víme o ní, že je členka šestidimenzionální rasy tzv. supercelestiálů a tím pádem je poměrně dost mocná, nemůžeme si přesně být jistí jak. Kromě ní existuje taky Overmonitor neboli monitor Mind, což je údajně úplně první vědomí, co kdy existovalo a mělo by v zásadě jít o ultimátní zdroj všeho stvoření v celém DC. Ano, tenhle zdroj nejspíš nemá zájem s nikým bojovat, ale kdyby se mu chtělo, dokázal by dost možná smáznout úplně všechno. Tak, teď několik postav, které dost možná ani nejsou kanon DC a první z nich je tady jeden ze dvou bratrů, který vlastně vznikli jako součást eventu Marvel vs. DC, aby se superhrdinové v komiksech mohli porvat a každý z těchto bratrů byl ultimátním všemocným bohem svého vesmíru, jeden bohem Marvelu a druhý bohem DC. Yeah. <laughs> Dále je tu Leviathan of Stories. Je nekonečná hierarchie, která nemá nahoře ani dole, má nekonečno vrstev a v těchto vrstvách existují všechny fiktivní příběhy, čili DC by mělo být pouze jednou z jeho vrstev. A v nejvyšší vrstvě, tohle z toho Leviatana, sídlí Utu a Enil, kteří jsou jako bohové pro všechny vrstvy pod nimi. Dále také existuje skupina Eonimus. Což jsou bohové, závislí na televizi, pro které je nejdůležitější zábava a všechny fiktivní příběhy, včetně celého DC, slouží pro jejich pobavení a teda zároveň existuje v DC, takže to je jedno. A nyní zpátky ke kanonu a také k poněkud slabší postavě Great Evil Beast. Téměř všemocný démon, který je personifikací zla a takovým opakem boha, nebo spíš manifestace opaku boha, jeho temnoty. A dalo by se říct to ní, že je prostě spíš přírodní síla, temná strana, Cokoliv takového. Tohle vzniklo na počátku všeho, když Bůh řekl budíš světlo, protože se světlem přichází temnota, pochopitelně, a terorizovala DC, dokud ji nezastavil sám prezenc. Upřímně, příběh o Perpetule je tady nejnovější ze všech a ona by pravděpodobně měla být druhá nejsilnější po Presence, uh, rozhodně neznáme pořádně její sílu. Většina lidí se shoduje na tom, že by teda měla být uh, slabší než Presence a dost možná i než Lucifer. Uvidíme ještě časem. Každopádně jedna věc je jasná. Každýho na tomhle seznamu by dokázal porazit. Batman, když mu dáte dost času na přípravu samozřejmě. To už by bylo všechno k tomhle z tomu videu. Určitě mi napište další podivný postavy, o kterých jsem v životě neslyšel do komentářů. Já si milé rád přečtu komiksy, ve kterých se objevují, najdu si je na Wikipedii a tak podobně. A doufám, že jsem uspokojil i náročnější komiksový fanoušky, kteří nebyli tak úplně spokojeni s mým předchozím seznamem a poprávu. Čili tak no, to je bylo všechno. Dejte odběr, dejte like, dislike, kupte si něco náleze, mějte se hezky a někdy příště.